Strana 57, cvičení 2, přečteme si zadání. Určete délku úsečky. Tak, víte co, nejdřív si přerušte video, zkuste vyřešit cvičení 2 samostatně, no a až to vyřešíte, tak si znova video puste a podíváme se na to společně. Vyřešeno, tak jdeme na to. Úloha A, délka úsečky AD, a to bych si tady mohl nějak zaznamenat. Takže já tady napíšu takovou svorku. AD rovná se 15 cm. A mám zjišťovat délku úsečky BC, což je tady tenhle prostředek. Když znám vlastně ještě délku úsečky AB a ještě délku úsečky CD. No a když to takhle vidím, tak je to... Vlastně délka úsečky AD minus to, co znám. Délka úsečky AB minus délka úsečky CD. Tak abych doplnil 15 cm minus 5 cm minus 6 cm. No a zbude mě tady ten prostředek 10, 6, 4 centimetry doplním. No a když se tady podívám na tohle, tak to je obdobně, tady znám délku úsečky XV, takže zase si to tady takhle napíši 9 cm. Hledám tenhle ten prostředek délku a znám ještě délku XY 4 cm a U. UV. Takže zrovna budu počítat 9 cm minus 4 cm minus 2 cm, rovná se 5-3 cm. Doplníme, podíváme se na řešení, tak to tady trošku není vidět. 4, 3. Výborně. Máte to taky tak? Tak to jsem rád.